Přes 600 dětí ze 180 škol z celé České republiky míří do Brna na republikové finále odznaku všestrannosti. Dobrý večer, vítejte u středeční sportky. Jde o postupovou soutěž projektu Saska olympijský víceboj. Během dvou dnů tu na žáky čeká celkem 10 disciplín, jako je například skok do dálky anebo sprint na 60 metrů. Vítěze jubilejního 10. ročníku této akce budeme znát v pátek odpoledne. Saska olympijský víceboj je společný projekt Sasky a Českého olympijského výboru na rozhýbání českých dětí. V tomto případě žáků základních škol. Spočívá totiž v plnění 10 všestranně zaměřených disciplín dětmi v hodinách tělesné výchovy. Já zažil kdysi odznak zdatnosti, který byl také všestranný, a jsme si řekli, tak pokud se nám líbila nějaká soutěž, kterou jsme měli my, když jsme chodili do školy, proč se nezapojit do soutěže, kterou někdo vymyslel. V podstatě od toho prvého ročníku máme na škole dva kroužky, kam chodí děti a opravdu jenom nacvičují nebo trénují disciplíny Saska olympijského víceboje. Součástí víceboje je také postupová soutěž odznak všestrannosti, která každoročně vrcholí republikovými finálovými závody. Do nich vede cesta pro školní družstva a jednotlivce přes okresní a krajská kola. Finále je rozděleno do dvou dnů, během kterých závodníci absolvují všech 10 disciplín Saska olympijského víceboje. Posledních 5-6 let se pravidelně účastníme republikového finále, kde sice nedosahujeme předních příček, protože většinou nám to koliduje s nějakými soutěžemi, že nejedeme v plné sestavě, a tam teda opravdu už některé ty školy, hlavně z Moravy bych řekla, jsou na tom jako výrazně lépe. Pro děti je kromě závodů připraven bohatý program, včetně exhibice našich úspěšných sportovců. Mohou se také setkat s legendami českého sportu. Tradičně se už republikové finále koná na atletickém stadionu VUT v Brně a mezi školami už 4x za sebou vybojovalo první místo družstvo základní školy Oskol z Kroměříže. Určitě nejsme nejlepší v 10 disciplínách, jo. Tam rozhodně je to o tom týmu a určitě některý máme silnější, některý máme slabší, ale ten výsledek je, že se nám to prostě povede a jsme první. Jsme zpátky ve studiu a já vám přeji, aby vám sportka s datem 4. září přinesla štěstí. V Superjackpotu dnes máme 174 milionů 300 tisíc korun. Ve studiu vítám notáře. A už to máme první vylosovaný míček s číslem 37. Dále 4. 32. 13, 7, 6 a dodatkovým číslem je 2. Připraven už je druhý tah. I v něm promícháme všech 49 míčků a vylosujeme 7 čísel. První z nich je číslo 15. Další v pořadí 25. 23. 45. 13. 28. A dodatkovým číslem je 5. Přeji, ať se vám daří i v závěrečné šanci. Tentokrát losujeme výherní šestimístné číslo. 513 819. Vždy je velmi napínavý samotný závěr. Říkáte si, vyhrál jsem anebo nevyhrál. Tak tady už máme tabulku předpokládaných výher. A prozradím vám, že díky šanci někdo z vás vyhrává přes 1 200 000 korun. A příště v Superjackpotu 180 milionů 300 000.